vražda mladé ženy zůstává neobjasněna, dokud se neobjeví případ z minulosti. Zkušenému pozorovateli lidských charakterů neunikne žádný detail. Připrav se na nejhorší. Gérard Depardieu jako neomylný komisař. Přesto jste to udělal. Ve francouzské detektivce. Jste jedna z posledních, kdo ji viděl naživu. Maigret. Ve čtvrtek ve 20:15 na JOJ Cinema.